V roce 2003 sil z výrobní linky v Mexiku poslední Volkswagen, známý po celém světě jako Brouk. Zrodil se ve 30. letech v Německu a jako tvůrce této legendy automobilové historie je uváděn Ferdinand Porsche. Ti zasvěcení však upozorňují na podíl šéf konstruktéra kopřivnické Tatry Hanze Ledvinky na konceptuálním designu auta. Když Ferdinand Porsche v roce 1951 zemřel, začínaly se po německých silnicích první z pozdějších více než 20 milionů brouků teprve rojit. Nicméně dožil se toho, že jeho sen o jednoduchém, malém a cenově dostupném voze se stává skutečností. První velký pokrok směrem k malému vozu udělal tento rodák z Vratislavy s Nadnisou již v roce 1921. Tehdy se mu podařilo vytvořit příspěvek k typizaci, který znamenal zásadní průlom. Postavil auto s vodou chlazeným čtyřválcovým motorem s objemem válců 11 cm krychlových. Dostalo název Saša podle filmového magnáta Saši Hraběte Kolovrata, který svými penězi a zájmem k vývoji auta přispěl. Dozorčí rada společnosti Astro Daimler, firmy v níž Ferdinand Porsche pracoval, ale nebyla ochotná stát se průkopníkem na poli malého vozu. Pro neschodu o koncepci výroby odešel Porsche v roce 1923 do Stuttgartu, kde jako technický ředitel u Daimler-Benz se strojil mnoho závodních automobilů, dominujícím závodům ve 20. letech. I zde se snažil pracovat na vývoji auta pro širší vrstvy zákazníků, tentokrát s podporou představenstva, ale s rezervovaným postojem dozorčí rady. Ta nakonec malý model definitivně zamítla a Porsche zahoškl. V roce 1929 přešel do největší rakouské automobilky Steyrwerke. Firma však vlivem světové hospodářské krize počátkem roku 1930 zkrachovala. Přes eskalující krizi se Porsche odhodlal k riskantnímu kroku a v dubnu 1931 založil vlastní konstrukční kancelář. Napříště chtěl už rozhodovat pouze sám. A své konstrukční projekty zdokonalovat bez vměšování různých grémií. Za nedlouho dostala Porscheho kancelář zakázku od šéfa výrobce motocyklu Zindabwerke, který se chtěl přeorientovat na výrobu aut. Šéf firmy Fritz Neumajer považoval Porscheho za člověka, který dokáže skonstruovat výnosný lidový vůz. Německé substantivum Volkswagen znamená doslova lidový vůz. Zpočátku se mluvilo o autě pro široké vrstvy za lidovou cenu, ale až po druhé světové válce se Volkswagen stal značkou. První tři bezprostřední předchůdci pozdějšího Volkswagenu Brouka byli připraveni k jízdě v Dubnu 1932. Po několika kilometrech však nadějné prototypy zastavili přehráté motory. Chyby se daly odstranit, ale Cyndab se zalekl dalších výdajů i nutných obrovských investicí a projekt zrušil. Shodou okolností právě v těch dnech dostal Ferdinand Porsche pozvání k návštěvě Moskvy, když ho jedna sovětská delegace informovala o zájmu své země na spolupráci s ním. Při svých rozhodováních se Porsche vždy řídil jediným kritériem. Kdo jemu a jeho myšlenkám poskytoval nejvíce možností, proto ho pracoval. Proto neměl předsudky. Odjel do Stalinovy říše v červenci 1932 a tam mu po prohlídce automobilek a leteckých jiných továren nabídli místo generálního spolnomocněnce pro motorizaci Sovětského svazu. K tomu příslip rozsáhlých pravomocí, volnou ruku při výběru spolupracovníků, luxusní životní podmínky pro něj i jeho rodinu, včetně Vily na Krymu. Musel by se však zavázat, že zůstane v Sovětském svazu navždy. Porscheho syn Ferry o mnoho let později v pořadu televize ZDF uvedl, že tehdy 57-letý konstruktér o sovětské nabídce vážně uvažoval, ale nakonec ji odmítl vzhledem k vysokému věku a neznalosti jazyka. A rozhodně nikoli na základě politických či ideologických úvah. Těsně před odjezdem na východ dorazila k Poršemu dobrá zpráva. Do výroby lidového vozu se chtěl pustit jiný výrobce motocyklů, generální ředitel NSU Fritz von Falkenhayn ale i ten po roce od projektu ustoupil a Porscheho kancelář raději vyplatil. Mezitím poslouchal Porsche 11. února 1933 Hitlerův programový projev o budoucnosti německého silničního provozu. I hned poslal vůdci obdivný telegram, který končil těmito slovy. Doufám, že mě i mým spolupracovníkům bude i nadále ve zvýšené míře umožněno dát německému národu k dispozici naše schopnosti a naše snahy. Za dva týdny byl Porsche přijat v říjském kancléřství. Referoval o svém závodním voze a připravoval si cestu pro druhé auto. Vůz pro lid. Zanechal ve vůdci velký dojem a do budoucna se u něho zapsal jako genius. Za rok došlo k dalšímu jejich setkání a Hitler před konstruktérem rozvíjel své úvahy o lidovém autě. Zmínil se také o zájmu armády. Bezpodmínečně přitom trval na nepřekročitelné ceně tisíc marek. Porsche nepovažoval za nemožné auto za takovou cenu vyrobit. Ačkoliv nevznikla žádná písemná smlouva, Porscheho kancelář se okamžitě pustila do práce. Hitler nařídil, aby automobilový průmysl na koncepci nového vozu s Porschem spolupracoval. V červenci 1936 předvedl Porsche na Obersalzbergu dva prototypy nového vozu. Nadšený Hitler prohlásil, je nutné postavit továrnu, bude hotova za 9 měsíců a vyrobí 300 tisíc aut ročně. V dubnu 1937 bylo vyrobeno 30 prototypů a po půlročních náročných testech bylo rozhodnuto, že je auto hotové a může se vyrábět. V květnu 1938 byl proveden slavnostní výkop stavby příští továrny. Hitler při projevu všechny překvapil, když řekl, že nové auto se bude jmenovat KDF Wagen. A tak se mu také za války v Německu říkalo. KDF znamená Kraft durch Freude, radostí k síle, byla nacistická instituce organizující trávení volného času členů Německé pracovní fronty. Později běžné označení vozu Brouk použil poprvé 3. července 1938 autor článku New York Times, který zakulacené vozidlo nazval posměšně Beetle, tedy anglicky Brouk. Nedostavěná továrna sloužila za války jako zbrojovka. Opravovala se tam letadla Junkers 88 a vyráběly modifikované KDF pro vojenské účely pověstný Kieblwagen, otevřený terénní vůz německá obdoba amerického džípu a obojživelný Schwimmwagen. Ferdinand Porsche nebyl jediný, kdo se v letech před druhou světovou válkou zabýval myšlenkou lidového auta. Kromě jiných se stejnému problému věnoval také o tři roky mladší Hans Ledvinka, který se ve 20. letech stal šéf, konstruktérem a technickým ředitelem automobilky Tatra v Kopřivnici. Rodák z rakouského Klister Neubergu byl průkopnický génius, jehož technické návrhy a nevšední schopnost uskutečnit danou myšlenku nejvíce ovlivnili historii Tatry před druhou světovou válkou. Jonathan Mentel ve své publikaci Automobilové války, česky vydané plzeňským nakladatelstvím NAVA v roce 1998, zmiňuje známý fakt, že automobily Tatra vždy nadšeně obdivoval i samotný říšský kancléř Adolf Hitler. Na berlínských automobilových výstavách uvádí zamířil Hitler od stánku Daimler-Benz a BMW, jejichž vozy na veřejnosti tolik vynášel vždycky rovnou ke stánku Tatry. Tam uctivě pozdravil Hanse Ledvinku a vyptával se ho na každý detail jeho nejnovějších výtvorů. Dokonce prý prohlásil, že nový německý lidový vůz by se měl vyrovnat silné, vzduchem chlazené Tatře. To je auto pro moje silnice, prohlásil údajně především i před Poršem. Je ironí osudu, poznamenává Mentl, že v Rakousku narozený Ledvinka byl vnímán jako Čech, protože se usadil na Moravě. To vedlo k závěru, že pro vůdce je styk s ním politicky neúnosný, a bylo děláno vše proto, aby při pozdějších berlínských výstavách Hitler s Ledvinkou nebyl výdán na veřejnosti. Přesto si Hitler na berlínském autosalonu v roce 1934 nechal Ledvinkou představit nový model aerodynamické Tatry 77. Potom ho spolu s jeho synem Erichem pozval do svého bytu a tam s ním dlouho do noci debatoval na téma lidového vozu. Ledvinka se Hitlerovi pochlubil detailním nákresem automobilu, poznavenává Mendl. Vycházel v něm z malé, vzduchem chlazené aerodynamické limuzíny s motorem vzadu, jejíž prototyp navrhl a postavil v roce 1933. Byl vedený pod značkou V570, ale do výroby nebyl zařazen. Tatra V570 zůstala skutečně viděné provedení. Dnes je v Kopřivnickém muzeu a sériově se nikdy nevyrábila, protože se tehdy dobře prodávaly Tatry 57, takzvané hadimršky. A když se k Poršemu dostaly informace o Tatře V570 přes Hitlera nebo jinou cestou, je známo, že udržoval s Ledvinkou přátelské vztahy a není vyloučeno, že k tomu patřila i výměna zkušeností. Je podle některých badatelů, vzhledem k podobnosti s budoucím Broukem, na místě otázka, zda Ferdinand Porsche nečerpal náměty pro své konstrukční studie právě z prototypu V570 a také z modelu T77. Jinou skutečností bylo, že Tatra začala ještě před válkou soudní proces, ale ten byl zastaven po nacistickém obsazení Československa v roce 1939. Případ byl znovu otevřen po druhé světové válce a v roce 1961 zaplatil Volkswagen Tatře několik milionů německých marek jako kompenzaci. Automobilový konstruktér, který zřejmě v mnohém Ferdinanda Porscheho inspiroval, měl zvláštní osud. Ačkoliv se významně zasloužil o světovou pověst značky Tatra, zůstal u nás prakticky neznámý. Po německé okupaci v březnu 1939 zůstal Hans Ledvinka ve vedení Tatry a noví šéfové mu nabídli místo ředitele automobilky. Neměl na vybranou. Továrna se musela přebudovat výhradně pro válečnou výrobu, což znamenalo projekty spojené s dodávkami pro německou armádu. Nejznámější mezi nimi bylo využití legendární nákladní Tatry 111 při vpádu do Sovětského svazu. To byl po válce i jeden z důvodů, proč byl v černu 1945 zatčen, internován a obviněn z kolaborace. Na jeho internaci měla zájem armáda, ale i Ministerstvo průmyslu a v neposlední řadě nové vedení podniku říká kurátor Technického muzea Tatra v Kopřivnici Radim Zátopek. Ledvinka měl patenty na aerodynamické vozy zapsány mimo republiku a tehdejší funkcionáři se obávali, že zablokuje použití pro Tatru. Během internace byl dvakrát zproštěn viny, ale nakonec, přes řadu svědectví v jeho prospěch, byl na základě obvinění z výroby a dodávání nákladních aut německé armádě odsouzen k šesti letům vězení. Po odpikání trestu v roce 1951 využil Ledvinka práva cizího státního příslušníka a odešel do Rakouska ke svým dětem. V roce 1954 se přestěhoval do Mnichova, kde pokračoval v úsilí za prosazení spravedlnosti. Dědici z Ringhoferovy rodiny, která byla majitelem Tatry od roku 1923, obdrželi tajně velké mimosoudní vyrovnání od firem Porsche a Volkswagen za porušení patentových práv vztahujících se k lidovému vozu uvádí Jonathan Mantle. Při prosazení tohoto řešení pomohlo Ledvinkovo svědectví, dodává Mantle. On sám však byl v té době příliš chudý na to, aby si zjednal advokáta, který by reprezentoval jeho vlastní práva. Doktor Porsche a členové jeho rodiny kontaktovali Ledvinku, jak tvrdí syn Erich, aby se ujistili, že vyrovnání s Ringhoferovými dědici ohledně Tatry vylučuje jakékoliv další jednání o Ledvinkově úloze při přípravě vozu Volkswagen. Vztahy firem Porsche a Volkswagen jsou v tomto směru dodnes stále velice citlivé. Hans Ledvinka zemřel v roce 1967, až za dalších 15 let byl nejvyšším soudem v únoru 1992 zproštěn viny a rehabilitován. Z iniciativy nizozemského Tatra klubu byl v roce 2007 uveden do síně slávy světových automobilových konstruktérů.